Hezký den i vám všem, kteří sledujete dnešní meditaci rozkvětu intuice na facebookovém rozhraní Kvantuj.cz. Vítejte. Zdravím ještě jednou vás všechny, kteří jste tu s námi na GoToMeetingu a doufám, že si dnešní setkání velmi užijete, protože musím říci, že když z kvantového pole přicházely informace na tato témata, což je dneska intuice a logika, protože jsou ta témata propojená, tak není možné jak si o každém hovořit sam, i když je možné o každém hovořit samostatně, ale dneska je chtěno, aby to zaznělo společně. Dnešní speciál je zase na vaše přání, za to děkuji. Děkuji vám jak za e-maily, tak za SMSky, tak za zprávy na Messengeru, kde mi píšete, jaká témata vás zajímají a o jaké meditace stojíte. My si potom po dnešní meditaci na konci řekneme, co nás ještě zase čeká dalšího. Logika, racionalita, mysl, intuice, myšlenky duše, slova naší duše. To všechno zahrnuje téma meditace rozkvětu intuice. Někdy nevěnujeme pozornost mozku, aby pochopil to, co vnímáme díky naší intuici. A někdy zase naopak věnujeme zvýšenou pozornost právě racionalitě, protože některé věci jsou pro nás logické a nevěnujeme pozornost tomu, co cítíme, neboli právě naší intuici. Někdy je tedy potlačována racionalita a frčíme takzvaně na intuici a někdy je zase naopak potlačována intuice a frčíme na logice a na naší racionalitě. Když tedy někdo preferuje hlavně tu intuitivní složku nebo svůj nástroj, kterému můžeme říkat intuice, víte, mysl má svoji úlohu a my máme myslet vědomně a ne nechat mysl mlít a lítat si a vlastně frčet a rozjíždět se, jak ona sama chce. Když se ale ozve logika, naše ratio, naše mysl, když se ozve, že něčemu nerozumí, tak je v pořádku tomu věnovat pozornost. Prostě není fajn to zatlačit tím, že řeknete své mysli, hele, milá logiko, máš smůlu, protože mě to prostě takhle funguje, tak mi dej pokoj. Je dobré s tím vědomě pracovat. A co to znamená? Znamená to například, hele, milá logiko, pojďme se tady nad tím zamyslet. Teď si tady něco prožila, nerozumíš tomu a je fajn se teda spolu podívat, jak to v té hmotné fyzikální úrovni funguje. Aby si věděla, proč je to takhle, nebo proč je to právě takhle, řekni mi, nebo se pojďme podívat na to, co k tomu spolu ještě potřebujeme vědět. Potřebuješ třeba vysvětlení z jiného úhlu pohledu, nebo mám si přečíst knihu, nebo zeptat se někoho, kdo o tom ví víc, nebo si zajít na nějakou konzultaci, nebo si jít na kurz. V podstatě je to o tom, že je fajn si uvědomovat na intuitivní rovině, že oheň pálí a chlad chladí, ale je také dobré vědět, jaké zákony, zejména ty hmotné, fyzikální a fyzické, zatím stojí. Vědět, jak to tady vlastně funguje. Aby to vlastně naše racionální složka, když hodně frčíme na intuici, aby to věděla, aby tomu rozuměla. Aby chápala ty souvislosti, to je pro ní hodně důležité, protože pak nás nechá dělat to, co dělat chceme. Když nemáte prostor bádat, hned v tu chvíli, kdy se vás logika začne ptát, tak si to poznamenejte, zaparkujte to na papír a pak si k tomu hned, jak to bude možné, vraťte. Tím vlastně se vyhnete tomu, že to potlačíte, protože dáte do světa informaci, že o tom víte, že to slyšíte a že se s tím chystáte něco dělat. Hotovo máte ve chvíli, kdy přichází aha moment. Jo, tak, takhle to je.
To je přesně ta chvilka, když si řeknete, jo tak, jo tak dobrý, už to mám, už to chápu. To je přesně ono. V tu chvíli totiž doběhne racionální složka tu intuitivní i ve své fyzické kráse. Jak je to obráceně? Když někdo hodně věnuje pozornost svému ráciu, takzvaně frčí na logice, jenom na logice nebo převážně na logice. V podstatě je to proto, že u některých z nás zmizel návyk používání intuice v tom smyslu zaměření se na pocit. Tenhle návyk nebo tuhle dovednost jsme měli jako malé děti úplně automaticky. A někdy kolem 6. roku našeho života, kdy se právě zapíná logika, to je také to období, kdy vstupujeme do školy, tak u některých z nás se stane, že ta logika začne převažovat, jsme k tomu také jaksi trošku vedení a nuceni a zapomeneme na to, že je to také o prožitku a o pocitu. A v tu chvíli se stane, že takzvaně utečeme jenom do hlavy a přestaneme právě ty pocity vnímat. Když jsou věci řešeny jen z pohledu logiky, tak tam chybí přijmutí toho, že existuje jemnohmotný svět, který je navíc nadřazen hmotě. A tu logiku se snažíme potom stavět nad ten jemnohmotný svět. No a pak se vztekáme, rozčilujeme, hněváme nad tím, že nám něco neběží a nefunguje tak, jak bychom my si ještě navíc vymysleli, anebo jak bychom si přáli. Nemůže to tak fungovat, protože tím vlastně, že stavíme logiku nad jemnohmotný svět, tak si brzdíme tu realizaci ve hmotě. No a právě tím pak dochází velmi často k té tvorbě z hlavy. A když tomu ta hlava úplně nerozumí, tak to potom zabrzdí. Když tvoříme z hlavy, tak právě nedbáme tolik na pocity, o kterých jsem hovořila, pocity jako vodítko naší intuice. Intuice, myšlenka duše, slova duše, to vlastně v tu chvíli je potlačeno. A díky tomu, že ten návyk tam není, nebo je velmi slabý, je to místo, aby to bylo pro vás lano, tak je to jenom tenký špagátek, tak to nemůžeme úplně vlastně přijímat v tu chvíli. No a pak se stává, že jdeme takzvaně proti sobě a že děláme věci, které neladí s naším srdcem, i když o tom se za chviličku ještě zmíním, jak je to fajn mít v souladu vyladěnost jak v hlavě, tak v srdci, když se to týká nějakého rozhodování, o tom za chviličku. Ale v tuto chvíli vlastně, když jsme hodně v té hlavě, hodně v té racionální logické složce, tak to přináší do našeho života spoustu omezení. Také se hodně nadřeme, protože ta energetická investice je obrovská. Mozek spotřebovává zejména na takovéto neustále jaksi zdivočování se a tu zdivočelou mysl spotřebovává velké množství energie. No a my to pak většinou doháníme cukrem, protože to je palivo pro náš mozek. Čokoládami třeba. Nicméně určitě to přináší omezení a nemůžeme prožívat takzvané zázraky, protože prostě je tam výhradně logika a konec. Je v pořádku používat i logiku, i intuici. A ideál je, uvedu příklad, například, nabízí se vám nový projekt a je ideální se podívat, vzít si ten projekt do svého srdce, tak jak my praktikujeme při našich meditacích vstupy do srdce, přes meditaci srdce, a zavnímat, jak se cítím s tím projektem ve svém srdci. To je jaksi základní otázka intuice. Jak se v tom cítím, jak se v tom mám. Potom si vzít ten projekt nebo tu informaci do své hlavy a podívat se, jak tomu rozumím. Jestli vůbec tomu rozumím. Co ještě třeba potřebuji za informace, ať už ty realistické, logické, a pak tedy taky, kde je mohu získat. A nebo v srdci, jaké informace jsou k tomu projektu nebo k té činnosti v srdci pro mě ještě připraveny,
pro ten můj užitek prožitku a pocitu. V podstatě ideální je tedy, když to ladí, když je s tím v pohodě jak hlava, tak srdce. V tu chvíli do toho mohu jít v podstatě bez obav. Tam samozřejmě v té hlavě vstupují ekonomické parametry toho všeho a tak dále a tak dále. Když to na nějaké úrovni neladí, tak není doporučeně vůbec startovat takovéhle projekty, protože vždycky na nějaké úrovni jednak se buď natřete, nebo půjdete proti sobě, nebo obojí. Mám osobní zkušenost z nedávné doby, kdy při jedné ranní meditaci se přihlásil velmi příjemný projekt. Já používám slovo projekt, abych to trochu odlišila. Něco, co mě doslova nadchlo. A v srdci jsem si s tím pobyla nádherným způsobem. A když jsem potom přistoupila k té racionální logické složce, tak jsem zjistila, že ve chvíli, kdy ho spustím teď, a to, že jsem ho nespustila, víte, protože byste o tom už věděli, že běží, když bych ho spustila teď, tak by to pro mě bylo vzhledem k těžké oddanosti, kdybych v tom úplně ztratila sama sebe, velmi náročné energeticky. A já jsem si tam vlastně prožila obrovskou únavu při tom, když ten projekt realizuji. Takže bylo patrné, že ještě nenazrál jeho čas. Ten projekt takzvaně nešel k ledu, ten existuje v mém srdci. A já jsem teďka ve fázi, kdy vlastně pracuji si s tím, co je ta energetická zátěž pro mne. Abych si na to přišla, aby se to rozpustilo a ten projekt byl potom uveden na svět a mohl být realizován. Takže takhle ideálně si popracovat s informacemi, které k vám přicházejí, ať už se týkají pracovních věcí, ať už se týkají osobních věcí. V podstatě soulad mezi intuicí a logikou je vhodný ve všech oblastech. Jak už jsem říkala, intuice na nás mluví prostřednictvím pocitu a je myšlenkami a slovy naší duše. Logika. Jsou asociace, souvislosti, které jsou naprosto jasné a zřejmé. Já si teď půjčím výraz z fyziky a ten výraz je axiom. Axiom je, že je něco tak jasné, že už to nepotřebuje žádné další jaksi průzkumy, dá se říci. Příklad. Držíte jablko a když ho pustíte, tak víte, že spadne na zem. A to je právě ten axiom, o kterém hovoří fyzika. Logika je tedy to, že máte ve vědomí a znáte soubory těch fyzikálních zákonů, souvislostí, asociací, propojeností. A na základě toho, když tedy je nějaká akce, tak logicky víte, jaká je reakce. Na základě toho také víte, jak to vlastně ve hmotě funguje. Na základě akce přichází reakce. To je logika. Intuice je používání jemnohmotných zákonů a v tu chvíli se děje to, že nějaká akce, nebo je nějaká akce, a mozek předpokládá nebo očekává kýženou reakci, kterou zná. Která jenomže v té intuitivní složce nebo v těch jemnohmotných úrovních se pak děje to, že ta reakce je jiná než ta očekávaná. No a v tu chvíli tomu ten mozek nerozumí a ptá se, jak to, že to takhle je, když to má fungovat jinak, když to jablko má spadnout na tu zem. A to je ten moment, kdy vy máte své logice říci. Hele, nejsou jenom fyzikální zákony, ale jsou taky jemnohmotné zákony. A hele logiko, když já na základě jemnohmotného zákona, který říká, že hmotu přesouváme myšlenkou a je tedy nadřazen těm hmotným zákonům, když já se rozhodnu a budu mít dostatek energie a dostatek zkušeností na základě praxe, že to jablko, když pustím, tak ono prostě na tu zem nespadne. A tohle potřebuje vaše logika slyšet.
tohle potřebuje slyšet dřív, než do toho půjdete. Je to proto, že vlastně potřebuje předtím, než vy něco takového, než ten takzvaný zázrak vytvoříte, nebo prožijete, nebo zrealizujete, tak aby si vlastně logika sahla na to, že i tohle je možné. A ještě také potřebuje vědět, a to už jsem před chvíličkou říkala, znovu to zopakuju, že hmota neboli fyzikální zákony jsou podřízeny těm zákonům jemnohmotným. Mainstreamově tomu tady říkáme nadpřirozené schopnosti. Když zjistím, že tomu ta racionální složka rozumí, tak už nic nespochybňuje a nechá mě to udělat. Třeba právě nechá to jablko nespadnout na zem. Je také dobré mít na paměti, že ve hmotě, že jsme tady, že jsme v té hmotě, že jsme v těle, že pracujeme se hmotou, že používáme a pracujeme s fyzikálními zákony. A proto je také stále potřebujeme vnímat a chápat. To platí jak pro ty z vás, kteří víc frčíte na intuici, tak pro ty z vás, kteří víc frčíte na logice. Současně tím právě tím chápáním rozvíjíme jak racionalitu, tak ale tu stránku duchovní intuitivní. Intuice pracuje s informacemi podvědomými neboli jemnohmotnými, neboli s informacemi, které vychází, ze kterých vychází svět fyziky a fyzikálních zákonů. Jemnohmotné zákony, znovu opakuji, jsou tedy hmotě nadřazeny. Jelikož ve hmotě, ale zároveň vycházíme z jemnohmotného světa, tak proto je pro nás velmi vhodná a velmi důležitá úroveň rovnováhy mezi racionalitou a intuicí. My jsme v minulém speciálu měli právě téma rovnováha, vidíte? A je zajímavé, že se k ní načetla úplně jiná témata, protože do tohoto meditačního vlastně programu určitě patří i rovnováha mezi intuicí a logikou. Dá se říci, že obojí jsou pro nás informační kanály. Máme tedy informační kanál hmotný, neboli racionální, a informační kanál nehmotný, neboli intuitivní. Práce s racionalitou souvisí také s uzemněním. Když potlačíte racionalitu ve velkém, tak díky intuici sice můžete dělat úplně suprové věci, ale kvůli potlačené racionalitě to může být problém ve hmotě. Ta hlava, když tomu totiž nerozumí, tak v podstatě vás do té realizace nepustí. A nebo ji velmi, velmi prodlouží. Aby to v podstatě jsme jako lidé pochopili, tak je potřeba mít oba nástroje v rovnováze. Já občas mluvím o tom, že třeba co se týče semináře kvantové anatomie, tak už je načtených 5 dílů. Já zatím 3 roky učím první díl a teď zrovna běží online každou středu. A letos poprvé uvedu v praxi a na světlo světa vlastně díl druhý. A to je proto, že dřív to nemohlo být realizováno, protože informace, které přicházely, bylo potřeba právě filtrovat nejenom přes srdce, ale i přes racionální složku, nejenom mé mysli, ale i myslí účastníků všech kurzů, tak, aby to bylo uchopeno, pobráno a aby to velmi jednoduše mohlo být předáno. Já vím, že vy mi občas píšete, kdy budou další díly kvantové anatomie, dejte tomu ještě chvilku času. Uvidíme, jak se to rozvine teď po té dvojce. Co je pak ještě taky důležité, tak je to, jestli si připouštíme, uvědomujeme nebo dopřáváme to, jestli věci, které chceme takzvaně zhmotňovat,
jsou pro nás statelné neboli reálné. Na to se občas ptávám na konzultacích, když třeba příklad přijde někdo, že chce, aby mu dorostly nové zuby, nové druhé zuby. To samozřejmě v kvantovém poli lze, nicméně lze to ve chvíli, kdy je to pro toho člověka v té představě reálné, pak se to může stát. A je to zase synchronicita logiky a intuice. Racionalita pracuje s hmotou, s fyzikou a taky si žádá ve hmotě projevy. Tady tomu říkáme důkazy. Tady je zase malinké úskalí. Často máme vymyšleno, jak ten důkaz má vypadat. A to je zase nádherná brzda té realizace. My si třeba vymyslíme, že aby to pro nás byla takzvaně pravda, nebo aby ta realizace byla tím, nebo aby ten důkaz byl ten správný, tak na mě musí zamrkat třikrát zhasnutá lampička. A dokud ta lampička na mě třikrát nezamrká, tak tomu nevěřím. A z toho vyplývá, že můžeme komukoliv říkat v podstatě cokoliv, ale když nedojde k prožitku a když nedojde k souladu intuice a logiky, když nedojde k tomu aha momentu, tak můžete říkat komu chcete, co chcete a nic si nepomůžete. V podstatě každý z nás potřebuje jiné dlouhou dobu na ty aha momenty a na ta uvědomování si, protože každého z nás charakterizuje právě úplně jiná a zcela jedinečná esence individuality. A to je na tom právě to barevné, zábavné a krásné. Přátelé, já vás teď moc ráda zvu na další meditační speciál na rozkvět naší intuice. A nebuďte překvapení, když se nám tam objeví i logika, protože je součástí meditace tak, abychom se sladili do rovnováhy. Udělejte si teď prosím maximální možné pohodlí, uvelepte svá těla. Dnes je na vás, jestli meditaci prožijete v sedě nebo v leže, hlavně ať je vám příjemně. Jste-li uvelebení, tak s nádechem a výdechem zavíráme oči a vnímáme proud vzduchu, který prostupuje našimi nosními dírkami. S dalším nádechem a výdechem necháváme myšlenky volně plynout hlavou. Potřebujete-li podpořit představou, tak si můžete sami sebe představit, jak stojíte uprostřed řeky a proud vody vás obtéká. S dalším nádechem a výdechem se stáváme pozorovateli svých myšlenek. Tady si můžete představit, že jste vystoupili z řeky na břeh a celý ten proud sledujete z břehu. S dalším nádechem a výdechem pokládáme svoji pravou dlaň do prostoru hrudi tak, že vnímáme či cítíme tlukot našeho srdce.
Pravá dlaň na hrudi je důležitá. V pravé části těla sídlí logika a racionální uvažování, v levé intuice. Díky pravé dlaní na hrudi dochází ke srozumitelnému a uchopitelnému propojení mezi intuicí a logikou, tělo se uvolňuje, spouštějí se regenerativní procesy. Dalším nádechem a výdechem se pomaloučku, polehoučku přesouváme do prostoru pod naší dlaní. Nyní se svojí pozorností zcela nacházíme v prostoru pod naší dlaní, v prostoru našeho srdce. Všechno to, co tam nyní prožíváme, všechno to, co se tam nyní děje, je projevením a vyjádřením našeho srdce tady a teď. S dalším nádechem a výdechem plníme své srdce intuicí až po okraj. Můžeme se také podpořit barvou, kterou pro nás intuice znamená, a sedíčko ji naplnit až po okraj. Zavnímejte, jaký pocit přichází, když je vaše srdce zcela naplněné intuicí, myšlenkou nebo slovem duše. Teď se můžete se svojí intuicí ve svém srdíčku pozdravit a zeptat se jí, jak se má. Teď se jí můžete zeptat, co teď potřebuje, aby se měla lépe. Pokud je to nějak rozsáhlejší přání, tak se můžete také zeptat na to, co má být teď ten první krok. Teď
do svého srdce s dalším nádechem a výdechem přizvěte svoji logiku. Vaše srdíčko je celé naplněné intuicí a vstupuje logika. Dá se říci, že logika přichází na návštěvu do vašeho intuitivního chrámu, kterým vaše srdce je. Přivítejte ji. Pozdravte se s ní. Poděkujte jí za odvahu vstoupit do chrámu intuice. A vnímejte, jaký je to teď pocit. Pocit, který vychází z toho, že ve vašem chrámu intuice se setkává právě intuice s logikou. Poděkujte své logice za tuto návštěvu a vydejte se s ní na cestu zpět do chrámu racionality, do hlavy. Doprovoďte logiku na této cestě. Naše srdíčko je plné intuice a my se vydáváme na cestu doprovodit logiku do chrámu racionality, do naší hlavy. S dalším nádechem a výdechem nechme teď celý náš mozek, onen chrám racionality, rozzářit logikou. Nechte to světlo vyzářit ze své hlavy ven do celého prostoru, který vás obklopuje. Dalším nádechem a výdechem přizvěte prosím do vašeho chrámu logiky svoji intuici. Se můžete zeptat své hlavy, jaké to teď pro ní je, když je hostitelkou intuice.
Přivítejte intuici ve svém chrámu racionality. Zeptejte se jí, jak se má. Také se jí zeptejte, co teď můžete vy udělat pro to, aby se měla ještě lépe. A pokud je to přání rozsáhlejší, tak se zeptejte, co má být teď ten první krok. Také se můžete podívat, jak se vaše intuice v chrámu racionality cítí. Pomalu se s ní rozlučte. A doprovoďte svoji intuici z chrámu racionality ze své hlavy zase zpět k ní domů, do vašeho srdce. Vaše logika září z vaší hlavy ve své plnosti a je nejvyšší čas, aby se ve své plnosti rozzářila i vaše intuice ze svého srdce. Nyní do vašeho prostoru, který vás obklopuje, září logika, září intuice. V celém prostoru kolem vás se spojují a nádechem a výdechem vstupují do vašeho nitra, kde společně proudí ke všem buňkám vašeho těla. Právě teď prožíváme celým svým tělem vrcholný soulad naší intuice, naší logiky. Vše je klidné a přirozené. Dýcháme volně tak, jak tělo právě potřebuje. Dalším nádechem a výdechem si začínáme uvědomovat svoje tělo, ruce, nohy.
Uvědomujeme si také svůj prostor kolem nás, uvědomujeme si místnost, ve které se právě nacházíme. A pomalu otevíráme oči a vnímáme realitu pohledem rovnováhy logiky a intuice. S dalším nádechem a výdechem sundáváme ruku z hrudi a v propojení a v rovnováze s intuicí a logikou zůstáváme tak dlouho, dokud je nám to příjemné. Tato meditace, stejně tak jako všechny předešlé, zase je k dispozici na kvantovém Facebooku. A samozřejmě, že ji nahrají i na kanál YouTube kvantuj.cz, tak aby byla dostupná pro vás, pro všechny. Další meditace nás čeká ve čtvrtek, zase v 7 večer. Tentokrát vděčnost a láska, protože je vhodné na ní nezapomínat. A já pozoruji, že se tahle meditace hlásí tak nějak vždycky na čtvrteční večer. A nedělní a úterní večery jsou věnovány speciálům. Ty speciály, které se teď právě načítají, tak jedním z nich je téma víra a naděje, dalším jsou třeba nekonečné možnosti změny. Já se vždycky velmi těším, jaká meditace přijde a jaké promluvy v rámci té předmeditační chvilky se si vlastně vyžádají svoji pozornost. Mějte se moc krásně, přátelé. Hodně z vás, tak jak vidím, jak jste se přihlásili, se vidíme zítra v 7 večer na druhé části Kvantové anatomie 1. A s vámi ostatními se vidíme zase ve čtvrtek večer při meditaci vděčnosti a lásky. Já vás všechny zdravím, loučím se tady s vámi z Facebooku.